Pani starostko Vascenovic, jak sa prezentuje obec s Habánama? No tak zatím se moc neprezentujeme, ale v rámci československé spolupráce jsme dostali peníze na rekonstrukci takzvaného habánského sklepa, kde teda ty naše habány chceme prezentovat. Ve Vascenovicích byl velký dvůr, který čítal tak kolem 300 obyvatel a ti habáni tu žili někdy kolem roku 1600 a v rámci archeologického výzkumu tady byla vykopaná velká pec na habánskou keramiku, takže teď právě začíná ta doba, kdy se konečně můžeme prezentovat a můžeme ukázat světu, teda, kdo u nás ve Vascenovicích žil. No, také známe to, že tady máte jednu z nejstarších pecí ve střední Evropě. Je? Možná ani ne nejstarší, ale velice pěkně dochovanou a hlavně velkou. Pan doktor Pajer, který u nás ten archeologický výzkum prováděl, tak říká, že opravdu je to jedna z největších pecí, která byla jakoby vykopána a zdokumentována. My v rámci toho projektu budeme mít teďka ve středu 25. dubna takovou veřejnou prezentaci toho projektu, kde vlastně představíme všechno, co chystáme. Navázali jsme spolupráci se slovenskou obcí Sobotiště, kde vlastně ti naši habáni, kteří byli vyhnáni tehdy z Moravy nad Slovensko, šli a v Sobotiště je dochovaný nádherný habánský mlýn, který zase budou rekonstruovat tam. Já jen dodám, že ten projekt se jmenuje Po stopách Habánu. Po stopách Habánu, ano. Tak děkuju paní starostce Janě Bačíkové. Já taky děkuju.